Zdar, tady Staroida, to je kosa. Vítám vás u dalšího videa. Natáčím tenhle začátek zase tady z toho našeho nového bydlení, jak už jsem jenom naznačil. Sorry za ten úvod, no. Jsem nějaký nepřipravený. Protože jsem nepřipravený, tak ani nebudu točit to video, co jsem slíbil včera Bitwold Tasovi ohledně počítačových her, ale řeknu vám něco o tom našem slavném stěhování, všem možným, když už to dopadlo, tak nějak jsem o tom mluvil, tak to bude takový pokec o mně, takže pokud vás to zajímá, tak sledujte dál. Pokud ne, tak si počkejte na spoustu dalších videí, který vám dodám. Tak jo, tak jdem na to. Jsem nějaký přešlej dneska, ale jakož je tak krásně, svítí sluníčko, takhle jsou osvícený ty lesy kolem mě, tak jsem si říkal, že by byla škoda něco nenatočit a neříct vám teda něco k tomu stěhování. Takže u toho, jak mě posloucháte, jak se můžete koukat z okna na výhled a tak. Já jsem chtěl původně začít s tím stěhováním někde v Praze a tak, ale žena mi řekla, že teď jsem se stěhoval ještě, když jsem byl malej, že jo. Takže já začnu úplně od malinka a budem to počítat, jo. To moje jakoby nultý stěhování, to nepočítám. Moje rodina se ale přestěhovala, když byl brácha malej, tak bydleli někde v jednom baráčku a přestěhovali se jinam do našeho rodného města. Z města do města se přestěhovali. A to jsem já nebyl ještě na světě, takže to se nepočítá, to je nula. Pak jsem začal první stěhování, když jsem to mě bylo okolik 12, jo, možná víc, 13, 14, takhle nějak. Když se naši rozhodli teda barák přestavit, protože byl už dost starý, 100 let, tak se přestavovalo, tak jsme se načas přestěhovali do chalopky, dědovi měl takový starý stavení na pozemku, tak jsme tam teda asi 2 roky a to bylo docela hardcore, protože tam se to bylo, že jo, v kamínkách, v každé místnosti, takže ty byly jenom v ložnici, a jakoby v obývací místnosti s kuchyní byly kamna a my s bráchou jsme spali na půdě, což bylo strašně dobrodružný, ale tam nebylo totálně žádný topení, že jo, takže byla zásadní chyba, když jsme šli spát, když jsme si dali vedle toho spacáku a peřiny, když jsme si dali oblečení, tak pak ráno bylo úplně stuhlý, ne, zmrzlý. Jo, takže to byly fakt spartánský podmínky, ale dobrý, to jako bavilo nás to tehdy, nějak to úplně nevadilo. Tehdy byly jednou... No, to nebyly uhelný prázdniny, ale to vím, že tehdy byly jednou nějaký chřipkový prázdniny. Mě to připomnělo uhelný prázdniny, protože jsme se tam topili uhlím. A to jsme jí chodili jakoby na suchý záchod, zase, kde se netopilo a tak, no prostě paráda. Ale pak se představilo, tak jsme se přestěhovali zpátky do toho našeho baráku a to bylo taky moje první stěhování, který jsem vůbec neřešil. Takže to je jedna. A... Pak teda přišla už ta doba vysokoškolského studia a tam se to teprve celý rozjelo. Protože jsem se teda dostal na vejšku, na FEL, jak jsem měl to video o těch mých vysokoškolských eskapádách. A neměli místo na kolejích. Já jsem se zažádal o koleje. I když jsem bydlel dost daleko, tak prostě smůla. Protože tehdy začala moje averze vůči Slovákům, protože koleje zabrali samozřejmě Slováci. Protože byli braní jako Češi vlastně, že to nejsou cizinci. A měli automaticky nárok na koleje, protože to měli mnohem dál než jakýkoliv Čechiny. Takže tak. Možná to říkám trochu jako černobíle, jo, ale prostě fakt tohle bylo dost znát, no, kolikrát. Takže nebyly koleje. A že dostaneme přidělený takový jako náhradní ubytování někde v hotelu nějakým. Ale, že to nebude od října, ale až od listopadu. Protože začínala škola od října. Takže já jsem musel vyřešit, kde budu měsíc bydlet. Takže jsme se domluvili tehdy s mojí rodinkou, jakoby s bratránkem a sestřenkama, který bydleli v Praze na Palmovce, takovým bytu, kde jich bydlelo asi 6 dohromady. Takže bych tam mohl měsíc bydlet, než se přestěhoval na ten hotel, takže to bylo vlastně moje takové druhé stěhování, jakoby k ním na ten byt, což bylo úplně, to se ani nedá říct, že bych tam jakoby bydlel, že jo, to jsem vždycky na víkend jezdil domů. Takže jsem si přivezl jenom nějaký věci na ten týden a tak. Neměl jsem žádný nádobí, nic, protože to tam měl všechno vodní, ani jsem jako nevařil nic nebo tak. Protože bratránek byl kuchař, takže ten tam vyvářil všem, nebo je kuchař.
co se dělo na tom bytě a tak, jakože prostě mladí lidi, když takhle bydle někde pohromadě, tak to nebudu rozvádět, to možná někde nějaký další jiný video. Ale po tom měsíci už teda se uvolnilo to místo na hotelu, takže jsem se přesťoval na hotel, který jakoby ta škola měla k dispozici jakoby na to náhradní bytování. Takže to bylo vlastně třetí stěhování na hotel. A na tom hotelu jsme doklepali ten první semestr, tam jsem bydlel s nějakýma klukama taky. Který to byly taky z ČVUT. Asi jo, to už se nebavuju, já si vybavuju pak totiž jiný. To už mě jako vypadá, jo, to byly všechno feláci a tak. Ty jo, to je dobrý, to jsem si vybavil. Tam jeden třeba, jeden týpek, co tam s náma bydlel, byl kluk, který, když byl mladší, tak dělal takovou tu zábavu, jak se leze na vagony, že jo. A zasáhl ho prostě nějaký to brutální napětí na těch vagonech, protože to odstřelilo x metrů daleko. A měl spálených 70% těla. Přežil to. A normálně pak fungoval, jo. A měl kliku, dá se říct, že neměl jakoby obličej nějak popalený moc. Jenom takhle krk trochu, ale pak měl prostě tělo, že jo. Měl prostě úplně kusy masa pryč a tak. Hustý, no. Ale byl v pohodě. Takže tam jsme bydleli ten zbytek semestru a pak už teda na další semestr, že dostaneme koleje. A to jsem dostal, tyjo, to se mi to dobře vybavuje, to jsem dostal na Podolí, že klasicky na Felu nebo na ČVUT se řešilo buď Podolí nebo Strahov. A já jsem tak rád, že jsem skončil na tom Podolí, protože ten Strahov se mi fakt nikdy nelíbil. Jako chápu, že tam měli super rychle internet a bylo tam jako víc těch lidí a bylo to tam takový, jakoby, nevím, kulturnější, víc hospod a tak. Ale prostě Podolí to bylo takový komorní prostě prostor a tam to bylo legendární, no. Takže moje třetí stěhování bylo na Podolí na koleje. Takže tam prostě moje studentské léta, no, to nevím, jestli se o tom někdy ještě budu taky bavit s váma. Ale tam jsem vydržel ty 4 roky, to jsem studoval na Felu. Teda 4-2 roky. A v rámci toho Podolí jsem se i, myslím, stěhoval jednou, protože jsem tam začal bydlet někde na jednom pokoji. Ale zároveň tam bydlel i můj spolužák vlastně z Gimplu, který ten pokoj dostal dřív. A u něj se pak uvolnilo místo, tak jsem se nastěhoval k němu. A ještě k dalším lidem, to jsme byli ve 4 na pokoji. Takže tam v rámci toho Podolí jsem se stěhoval taky zase dvakrát. Tak už to nestěhám počítat. 3, na to Podolí budu počítat jen jednou, 4. A to jsou taky stěhovačky, jako zase jenom s Maťohem. To je jedno. Tak. No a potom jsem skončil na ČVUT a šel jsem na ekonomku poprvý. A to jsem dostal koleje na Volze, což jsou sídliště, že jo, na jižním městě. Tak tam má ekonomka. Takže tam v jenom obřím paneláku v 10. patře jsme měli zase takový dvojpokoj, jako buňku. Zase s dalšíma týpkama, s kterýma jsme pak upáněli ještě dál, takže tam jsem bydlel asi rok, jsme tam bydleli. Takže to bylo pátý stěhování tam, na ty koleje. A pak jsme se dohodli jen takovýho důvodu, že nebudeme bydlet na kolej, že si najdeme nějaký byt. Nevím, kdo to tehdy vymyslel, jak se to vymyslelo. Takže jsme sehnali tam zase na jižáku takovou nějakou jakože ubytovnu, tyhle, to bylo. Tam bydleli pak nějaký Ukrajinci v jiném patře a to byla taková vila větší, no. A my jsme vlastně bydleli v pokoji, který byl průchozí. A ještě tam byl takový kumbál a tam bydlel týpek v tom kumbále, takže mu chodilo přes náš pokoj. A on byl celý den tam zalezlej, buď byl v práci, anebo byl prostě zalezlej. A to byl tvoje hustý zjev, jako. Jo, ten tam měl prostě pod postelí jakoby hromady vajglů a lahváčů a tak. A on to byl nějaký ajťák, jakože programoval někde prostě. Jo, ale byl úplně mimo, jako. Ten, co tam prováděl občas. A to nebudu zase rozvádět. Takže to bylo 6. stěhování sem, že jo, počítám správně. Kdybych to napočítal špatně, tak se pak opravím. No a tam jsme to nějak vytlikovali, pak jsem teda skončil v té škole po druhý, jo, to bylo takový fakt zavládský období. A odsud z tohohle bytu už bylo poprvé takový regulární stěhování, protože jsme teda začali se rozhodli, že budeme s přítelkyní tehdejší, že spolu budeme bydlet, žít. To jsme měli nějakou takovou jakoby krizičku a já jsem navrhl řešení tak, že budeme spolu bydlet. Takový to obrácený řešení. A jako zafungovalo to parádně. Jo, to je takový to, že vždycky v tom vztahu, když to nějak jako úplně neladí, tak jakoby je možná čas na nějakou jako změnu. Nebo je potřeba prostě udělat nějaký kvalitativní posun někam jinam. Prostě trochu přehodit vyhýbku, aby člověk vypadl z nějakých stereotypů a tak. Ponohrajek a tak.
Takže jsme si našli byt v Praze na Žižkově. Takže to bylo 7 stěhování. Jo, ale teoreticky by se to dalo počítat jako nějaký první, no, dobře. Protože s ženou jsme se pak nastěhovali taky. Jo. Takže jsme bydleli tam, to bylo zase takový společný bydlení v takovém starém bytě žižkováckým a taky tam. Tam pak, když jsme končili, tak byly nějaký spory s tím majitelem a to bylo hodně takový stresující a to byl fakt dement. A nějak jsme to přežili a pár peněz nás to stálo, no, ale to už se dneska tomu spíš člověk trochu zasměje. Takže tam jsme takhle bydleli. Tam byla dobrá jedna epizoda, že žena jela na nějakou jakoby půlroční stáž, ještě studovala taky, do Belgie. Takže místo ní jsem si tam nastěhoval kámoše, staršek, ne? Tak to bylo taky tyhle, fuj, to bylo zase období takový pařanský, no. Jakože jsme jakoby svastali a tak. A už svastali tolik, ne. To už jsem asi nepil tolik. Ale tak různě. Takže to jsme bydleli tam, na tom Žižkově. Což bylo teda to 7. stěhování, jsem říkal. Tam se nám to nějak pak přestalo líbit a hlavně už jsme nechtěli bydlet takhle spolubydlení s někým. Tak jsme začali hledat někde jinde. A našli jsme na Jarově bydlení v Praze takový řadovce. Bylo to tam? Nevynechal jsem něco? Ne. Protože ještě byl Liberec. Takže tam jsme našli takový malinký byteček, 1 plus KK, dá se říct. Taky 1 plus 1, 1 plus KK, ono by se tam dali dát dveře. Ale bylo to taky propojený celý. Ale byl to malinký byt, 36 metrů. Ale bylo to super, že to byl byt, kde bydlel ten jakoby majitel. On to byl nějaký týpek, co měl vlastně nějakých x dalších desítky bytů někde jinde. Takže takovýhle jako magnát. Ale tady měl svůj byteček, kde bydlel nějakou dobu a pak se přestěhoval jinam, kde měl víc těch bytů. A tohle začít chtěl pronajmout. Takže on to měl úplně vymazlený tím stylem, že jak to byl malý prostor, tak tam měl všude jako skřínky, jako u stropu a různý jakoby nábytek, vloženě rohovej stůl takovej, jo, aby se mu tam všechno jakoby vyšlo. Takže i když to bylo jako malinký, tak bylo třeba zvlášť záchod a koupelna. Jo, což je, bývá vždycky, bývá to třeba dohromady, no nebývá. Takže jak to bylo jako rozdělené, no, prostě to mělo dobrý celý takový ve dřevě, moc pěkný to. No. Tam se nám fakt líbilo, tam jsme vydrželi kolik, 4 roky. To už žena dostudovala a pak 4 roky dělala v prstní energetice, no. Takže tam jsme vydrželi fakt dlouho, tam to bylo moc fajn. A víceméně, kdyby jsme se rozhodli zůstat v Praze, tak tam nějakým způsobem se zůstaneme. Takže přestěhování jsem na ten Jarov, to bylo v 8. stěhování. 7-8, jo, asi jo. Jo, jsem se přepočítal někde už zádu, no to je jedno. No ale pak jsme se rozhodli, že teda nechcem v Praze být na furt, že bychom chtěli nakonec skončit někde v nějakém malém městě, že ty velké města, nejsme z velkého města, tak nás tam netáhlo, i třeba kvůli nějaký budoucí rodině, nebo tak, ale my jsme se nikdy konkrétně nebavili o dětech, tak. Vždycky takový kryptický, ale jako byli jsme na stejný notě naladěný, takže jsme se rozhodli pro ten Liberec. Žena skončila práci, já pak už jít taky, našel jsem si v Liberci práci. A tam jsme se přestěhovali do bytu na Husovce. A tam to bylo taky super, tam jsme byli do té doby vlastně, než jsme pak začali řešit stavění baráku a stěhování další. Takže to bylo 9. stěhování do Liberce. Tam jsme vydrželi zase asi nějaký 3 roky, 4. A pak se narodil první prcek a začali jsme řešit, že by se stavili barák, to se pak odpískal tenhle projekt. A přesunuli jsme se do Dox, teda vlastně k rodičům v Chánovcu, což bylo teda 10. stěhování. Tam jsme to teďka tak klepali tak rok, přes rok. A teď konečně, snad už poslední 11. teda stěhování. Je vlastně, zase v Doxech to je jiný barák, je to jenom pro nás barák, takový menší. Což je vlastně švagrův barák a on nám to jakoby pronajímá. A zatím. A tam jsme se to teďka dořešili, ještě tam máme nějaký věci jako v krabicích trochu, ještě já musím dostavit nějaký nábytek, postupně to přibývá. Ale už jsme tam zabydlený, už to je dobrý, prcek starší říkal, že už se mu tam líbí, první den byl jsou takový jakože barák ne. Jsem říkal, že na barák, na baráček a tak. Ale teď už říkal, že se už mu tam líbí, no. Protože tam je dole takový otevřený prostor, kde se dá prostě honit a běhat dokola. Takže ty 4 místnosti jsou vlastně propojený, tam jsou dveře. Takže vždycky chce se honit a běhat tam dokola a tak. Je tam mnohem víc místa a máme tam jakoby jaký klid. A má to samozřejmě svoje nevýhody jako nějaký další. Třeba, že hned vedle okna do ložnice, kde spějí děti, tak je městský rozhlas, který je v Doxech
dost populární, že tam relativně často něco hlásej. Teď, když to bylo poprvé, první úplně den, co tam jsme byli, prostě tam sedělo, tam přestala týc voda, protože byl nějaký problém tam na ulici. Teď ten městský rozhlas tam dobře nás přivítal, ten barák, no. Takže děti to pak hned budilo, ten rozhlas. A jak uvidíme příště, třeba už si zvyknou. Tak jo, takže to je fakt poslední stěhování, jo. To jako nečekáme, nebo doufáme, že už jako nestěhovat. A fakt, jak se říká, jak mám i v titulku, že jak se říká, že lepší vyhořet, protože prostě každý to další stěhování bylo prostě těžší a těžší nějakým způsobem. Protože máte jako větší nároky na ten byt. Máte třeba víc věcí, které si potřebujete přestěhovat. Teď máte nějaký nábytek třeba, který si chcete přestěhovat. My jsme ještě z té Prahy se stěhovali do Liberce, tak to bylo ještě relativně v pohodě. Protože jsme moc žádný věci nebyli, ten nábytek tam měl ten majitel. Ale potom z toho Liberce do Dox, to už bylo mazec. A teďka ještě z těch Doxech, nový nábytek a tak. Prostě s tím spousta práce, chaosu, teď s těma dětma. Fakt, není to dobrý. To nějaký populáře blokuju. Takže tak, to by bylo tohleto dlouhé vyprávění o mých stěhováních, tak snad vás to trošku bavilo. Nakonec jsem si ji rozpovídal. Pokud se vám to líbilo, tak hoďte lajčík. Ale spíš mi napište do komentářů, kolikrát jste se stěhovali vy, jak vás to baví a co si myslíte o stěhování. To mě docela zajímá. Nějaký vaše historky. A uvidíme se u dalšího videa, zítra zkusím střihnout ty něco o počítačových hrách. Včera jsem teda video neměl, kdo sledujete na Facebooku, tak víte proč, ale nevíte proč, protože jsem tam psal nějaké takové tajnosti. Psal jsem tam, že nechci nic slibovat, protože nevím, jestli to vyjde, vyšlo to. Ale nějaký výstup z toho bude až za další dobu, takže to zatím nechám bejt, možná občas hodím nějakou nápovědu nebo něco takového a uděláme si z toho takovou hru. Tak jo, takže to by bylo fakt všechno. Mějte se, uživěte se sluníčka dnešního, i když je zima jak prase. A do dalšího videa se uvidíme. Čau.